abyste věděli, co vás čeká. Jak víte, jste na zimním bálu a co jiného by mohlo být na zimním bálu, než nějaký krásný lední zážitek. Takže jsme si pro vás připravili muzikál Na ledu. Jenomže jak víte, jak říká i Greta a všichni okolo, ti ekoaktivisté, je tady velké tání, takže nevíme, jak to vyjde na tom ledu, ale můžeme se nechat překvapit, jak ten muzikál Na ledu vyjde. Tak si to moc užijte, děkujeme za uličku a přejeme příjemnou zábavu. Já jsem byla zaúkolovaná vám říct tip, ale... prosím. Tak to bych nedoporučovala vašim uším. To asi ne, ale já vám spíš řeknu ten vtip, který určitě neznáte. Je to vtip, u kterého se musím hýbat, tak já budu křičet. Určitě jste všichni byli v Olomouci na náměstí, nebo v Praze, tam je určitě víc holubů. Když jsou holuby, tak co dělají holuby? Přesně tak, řekl jste to na plnou hubu, tak to má být. Takže je to na náměstí, velkém náměstí a prochází se tam slepec. Jde se svou holí, prochází se tam a najednou nad ním letí holub. Vznáší se tam, letí a říká si, a člověk, tak toho si pěkně poseru. Takže letí, je připravený a plc. Hovno letí a slepec. Holub se diví, jak je to možné, že se netrefil. Teď to má nacvičené, to není možné. Tak si řekne, tak zkusím to ještě jednou. Tak letí, ale příprava je důležitá, takže si spočítá si délku, výšku, vítr, směr, všechno. Vypočítáno je a teď. A slepec. Zase ohnul, to snad není možné, tak si říká, jak já to provedu. No, mám tady spousta kamarádů. Přizval si všechny holuby z města, úplně všechny. Najednou se nad městem přiřítil mrak holubů. To byl holub vedle holuba. Všichni do jednoho to měli spočítané. Na milimetry to měli napočítané. Počítali 3, 2, 1 a teď se spustil déšť a slepec. Ani jednoho netrefilo. A víte proč? No, protože slepec hovno vidí. Rozstál, takže lístek je teďka pro nás.